Dnes budeme hovořit o tom, jak změřit teplotu a k tomu samozřejmě potřebujeme teploměr a naši známou teploměrnou stupnici Celsiovu. A za Celsiovu stupnici, která je nejpoužívanější na světě, můžou tady ty dva pánové. Na tom prvním obrázku je pan Anders Celsius, švédský astronom, který vzal trubičku a stanovil na ní dva základní body. Jako nulu označil bod, který odpovídal teplotě varu vody, a jako 100 označil bod, který odpovídal teplotě tání ledu. Zarazíte se, že jsem to spletla, ale řekla jsem to správně. Bylo to přesně naopak, než jsme zvyklí. Když umřel, tak pak přišel pan Carl Linné, švédský přírodovědec a lékař, a tu stupnici teprve otočil do tvaru, jaký známe dnes. To znamená, že je od nuly teploty tání ledu do teploty 100 stupňů, což je teplota varu. Tak, tady máme na obrázku znázorněno, jak teda ta stupnice vypadá. Tady máme vodu, v které taje led. Víme, že má 0 stupňů Celsia. To je první významný bod, teplota tání ledu. Pak zahřejeme vodu, kdy se začíná vařit. A to je ten druhý významný bod, teplota varu, 100 stupňů. No a když máme tyto dva významné body, rozdělíme celou tu stupnici na 100 dílků a každý z těch dílků je 1 stupeň Celsia. Tak, to je k teploměrné stupnici. Jak budeme pracovat s teploměrem? Nejprve, když ho vezmeme, tak si musíme určit jeho rozsah. Rozsah znamená, od jaké teploty do jaké teploty můžeme tím teploměrem měřit. Tady se nenechte zmást, to nejsou 3 stupně, ale je to 30, 20 a tak dále. Tak, tady vidíte, že je teda 0 a tady je teda -30 a maximální teplotu, kterou můžeme tímto teploměrem změřit, je +50. Asi sami usoudíte, že je to teploměr, kterým měříme venkovní teplotu. Tak, když jsme stanovili rozsah od -30 do +50, podíváme se, jakou hodnotu má jeden dílek. Vzhledem k tomu, že 10 stupňů je rozděleno na 10 dílků, tak tenhle teploměr, jeden dílek má 1 stupeň Celsia, což je pro nás příjemné, jednoduché. No a teprve teď se můžeme podívat, kolik nám náš teploměr ukazuje, a podle mě 1, 2, 3 je to 23 stupňů nad nulou. Pro ty hodnoty kladné používáme nad nulou, protože jsou jaksi nad, a pro ty hodnoty záporné, to znamená -10, -20, používáme označení pod nulou. Tak, tady máme takový zvláštní teploměr, který je lékařský. Dnes už se používá tato verze lékařského teploměru, která je digitální, ale dříve se používal rtuťový lékařský teploměr, který vypadal takhle, možná ho ještě doma máte. A ten teploměr měl dole rtuťovou nádobku a pak byla zúžená trubička, tady je to ještě zvětšeno, vidět lépe, která vlastně zamezovala tomu, když se ta teplota změřila, aby se ta rtuť díky teplotní roztažnosti dostala dolů. A musel se ten teploměr vlastně sklepat. Ta trubička způsobila, že ta rtuť nebyla schopná tam překonat ten úsek. Jinak lékařský teploměr je po desetinkách, to znamená, že 1 stupeň je rozdělen na 10 dílů, takže tady náš teploměr ukazuje teplotu 36,6 stupňů Celsia. Tento teploměr ukazuje 36,3 stupňů Celsia. Takže žádná horečka,
Na rozdíl tady od toho, kde je hodnota 39,7 stupňů Celsia, tak to už asi je ten člověk nemocný. Ještě jsem asi zapomněla dodat, že všechny teploměry jsou udělány na základě teplotní roztažnosti. To znamená, že využívají tu vlastnost, že kapalina zvětšuje svůj objem, když se zahřívá, a to znamená, že když zahříváme teploměr, stoupá nám to v té trubičce směrem nahoru, zrovna tak, jak jsme si ukazovali v minulé hodině ty trubičky s těmi kapalinami. Ještě se podíváme na teploměry a na to, jakou ukazují hodnotu. První teploměr má hodnotu jednoho dílku 1 stupeň, takže ukazuje plus 23 stupňů. Na druhém teploměru je situace obdobná, každý dílek je 1 stupeň Celsia, ovšem hodnota je pod nulou, to znamená, že očítáme ze zhora a ukazuje minus 3 stupně Celsia. Poslední teploměr je až do 130 stupňů, 10 je rozděleno jenom na 5 dílků, to znamená, že jeden dílek je 2 stupně a teploměr nám ukazuje 84 stupňů nad nulou. V dalším si ještě ukážeme, jak se prakticky měří teplota kapaliny. Tak, teplotu měříme teploměrem. Tak, nejdřív se podíváme na rozsah teploměru. Tenhle má rozsah od minus 20 do 100, tak to nám stačí. Podíváme se, kolik měří nejmenší dílek. U tohohle teploměru nejmenší dílek 1 stupeň Celsia. Pak teprve ponoříme teploměr do kapaliny, tak, aby byla ta spodní nádobka potopená. A teď musíme počkat, až se nám hladina teploměru ustálí. Tak, když se hladina ustálí, tak se díváme na stupnici Kolmo a odečteme teplotu. A teplota tady je necelých 45 stupňů. A tu si můžeme zapsat.